Syna i Ducha Svatého. Milí bratři a sestry, vítám vás dneska na mši svaté. Slavíme slavnost uvedení Páně do chrámu. Před 40 dny jsme slavili slavnost narození Páně. Dnes si připomínáme den, kdy Josef a Maria přinesli dítě do chrámu, aby ho podle zákona Mojžíšova obětovali Hospodinu, a kdy spravedlivý Simeon a prorokyně Anna v něm poznali Mesiáše. Vedení Duchem Svatým, Simeon a Anna s radostí vítají v dítěti toho, který přichází spasit svůj lid. Shromáždění v jednotě Ducha Svatého vyjdeme i my vstříc Pánu. Modleme se. Bože, zdroji a původce světla, ty jsi dopřál spravedlivému Simeonovi dočkat se spasitele všech lidí, spatřit světlo, které osvěcuje všechny národy. Prosíme tě, zhlédni na svůj lid, zhromažděný k tvé oslavě, požehnej tyto svíce a dej, ať chodíme ve světle tvých přikázání, abychom došli do světla nehasnoucího, skrze Krista našeho Pána. Oh,
všemohoucí věčný Bože, když se tvůj jednorozený syn stal člověkem, byl ti představen v chrámě. My si to dnes připomínáme a pokorně prosíme, očisti naše nitro, abychom mohli předstoupit před tebe skrze tvého syna, našeho pána Ježíše Krista, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Jeremiáše. Toto praví Pán Bůh, ale pošlu svého anděla, aby mi připravil cestu. Hned potom přijde do svého chrámu panovník, jehož hledáte, a anděl slouží, o němž toužíte. Hle, přichází, pravý Hospodin zástupů. Kdo však snese den jeho příchodu, kdo obstojí, než se objeví? Vždyť je jako oheň, kterým se tady, jako rostlina valchářů. Vysadí se, aby tavil a tříbil stříbro, očistí syny Lévyho, aby tříbí je jako zlato a stříbro, a potom zase budou obětovat Hospodinu ve spravedlnosti. Zase bude Hospodinu příjemná oběť Judy a Jeruzaléma, jako za dávných dnů, jako za minulých let. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
sláva tobě, Pane. Když nadešel den očišťování podle Mojžíšova zákona, přinesl Ježíše do Jeruzaléma, aby ho představil Pánu, jak je psáno v zákoně Páně. Všechno prvorozené mužské rodu, ať je zasvěceno Pánu. Přitom chtěli také podat oběť, jak je to nařízeno v zákoně Páně. Pár takliček nebo dvě kloubata. Tehdy žil v Jeruzalémě jeden člověk, jmenoval se Simeon. Byl to člověk spravedlivý a bohabojný. Očekával potěšení Izraele a byl v něm Duch svatý. Od Ducha svatého mu bylo zjeveno, že neustří smrt, dokud neuvidí Pánova Mesiáše. Zvednutí ducha přišel do chrámu, právě když rodiče přinesli dítě Ježíše, aby s ním vykonali, co bylo obvyklé podle zákona. Vzal si ho do náručí a takto velebil Boha. Nyní můžeš, Pane, propustit svého služebníka podle svého slova v pokoji. Neboť moje oči uviděly tvou spásu, kterou si připravil pro všechny národy. Světlo osvícení pohanům a k slávě tvého izraelského lidu. Jeho otec i matka byli plní údivu nad slovy, která o něm slyšeli. Simeon jen požehnal a jeho matce Marii prohlásil. On je ustanoven k pádu a povstání mnohých Izraeli a jako znamení, kterému se bude odporovat, i tvou vlastní duší pronikne meč, aby vyšlo na jeho smýšlení mnoha srdcí. Také tam byla prorokyně Anna, dcera Fanuelova z Aserova kmene. Byla značně pokročilého věku. Mladá se vdala a 7 roků žila v manželství. Potom sama jako vdova bylo jí už 84 let. Nevycházela z chrámu a sloužila do posty a modlitbami ve dne v noci. Přišla tam právě v tu chvíli, velebila Boha a mluvila o tom dítěti všem, kdo očekávali vykoupení Jeruzaléma. Když vykonali všechno podle zákona Páně, vrátili se do Galileje, do svého města Nazareta. Dítě rostlo a sílilo, bylo plné moudrosti a mnoho Boží byla s ním. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Jistě mohl svět spasit jinak, ale takto to bylo nejlepší. Lidstvo bylo podrobeno smrti, která vstoupila do světa ďáblovou závistí. Jediný nebyl podroben smrti. Ježíš, tím, že na svět vzal lidské tělo a šel vstříc smrti, se stal naším sourozencem, se stal jedním z nás. Proč? Slyšeli jsme, tam se říká, aby vysvobodil ty, kdo byli strachem před smrtí držení po celý život v otroctví. Svatý Jan Apoštol říká, kdo se bojí, nedošel dokonalosti v lásce. Strach je něco, co nás zneschopňuje milovat, mít rád. Strach ze smrti je jeden ze základních strachů, který bývá v lidech zakořeněn. Ježíš přichází jako člověk a říká nám, neboj se a pojď. Život je cesta. Vzpomínám k tomu jeden příběh, jeden mistr lešenář vyprávěl, když jsme upravovali kostel, že jako kluk, když se začal učit řemeslu, že se hrozně bál výše. A vždycky, když se ráno rozdělovala práce, tak měl strach, aby ho nepřidělili do nejvyššího patra. A jednou se stalo, že skutečně mistr při rozdělování práce ho přidělil do nejvyššího patra. A měl strach, třásl se strachu. Teď tam vystoupil nějaký starý parťák a říká mu, neboj se, pojď, jen na to. Jo? A on říká, že ten strach ztratí. V tom okamžiku, když viděl toho člověka, jo, který udává tu jistotu, který se nebojí, tak on taky ten strach ztratil. A
to je to, co nám říká Ježíš, nebojte se. Říká mnohokrát, v písmu svatém, v novém zákoně, vzpomeňte si, nebojte se. O svém zmrtvých stání se zjevuje a pošle do večeře a říká, pokoj vám. Ne. Nebojte se. Ježíš říká v evangeliu, ber na sebe den co den svůj kříž a následuj. Ježíš jde před námi vstříc smrti. Všichni jdeme vstříc smrti. Ježíš nás osvobozuje od nadvlády strachu. To je hrozně důležité. Od nadvlády strachu. Kdo podlehá strachu, stává se jeho otrokem. Ježíš nás osvobozuje od otroctví strachu. Ne od strachu samotného. To je velký rozdíl. Víte, jak je v tom rozdíl? Rodina není ten, kdo se nebojí. Rodina je ten, kdo strachu nezačne otročit, kdo před strachem nezačne vstupovat. K tomu jeden příběh. Stalo se v jednom ze sovětských lágrů na začátku 50. let. V pozdních odpoledních hodinách zastavilo před patologií táborové nemocnice nákladní auto s několika zastřelenými vězni. Stráže potřebovali vystavit pitevný protokol, který by potvrzoval, že vězni byli zastřeleni na útěku. Všichni zaměstnanci patologie byli vězni, ale nikdo již nebyl přítomen, pouze zdravotní sestra, která strážím řekla, že pitva proběhne až další den. Velitel stráže říká, že mají svého doktora, že nepotřebují na ní čekat a že pitva bude provedena hned. Tom přivádí ze skupinky vězňů vyhulého Číňa na malé postavy v roztrhaných vězeňských šatech. Je na něm vidět, jak se celý třese strachem, celý zesinaný ve tváři. Sestra se posadí ke stolku a říká si, že ten patolog, který tam jako vězeň, běžně tam působil patolog, který byl vězeň, ale byl to původně univerzitní profesor, veliká kapacita, že je sovětská. A vždycky, když se stávaly tyto případy, že přivezli vězně a potřebovali vystavit jaksi pitevní protokol, který potvrzoval jaksi tu jejich verzi, že by zastřelili na útěku, tak se vždycky podvolil, že, protože nechtěl riskovat že svůj život. A teď oni si přivezli svého doktora, celého jaksi zesinalého strachem. A teď sestra se posadí ke stolku a že bude zapisovat. Čínský lékař vezme skalpel, který již dlouho nedržel v ruce, a začne diktovat. Průstřel přitaz čelní strany, projektil uvízl v páteři. Stráže začnou vykřikovat jeden přes druhého. Co si to dovoluješ? Parchante, měl jsi tam být mezi nima. Doktorova tvář zesíná ještě více strachem, pokud je to vůbec možné, a pokračuje. Průstřel lebky z čelní strany z prostřední blízkostí. Na čele zabitého je ještě patrný opál. Stráže jsou přivedeny k nepříčetnosti. To je nesmysl. Vězni byli zastřeleni na útěku. Číňan mírně pozvedne hlavu a tichým hlasem říká, ano, je to možné, ale jedině tak, že utíkali pospátku. Bitva skončila, vězně lékaře odvedli a o jeho dalším osudu už nejsou žádné zprávy. Ale byl to velký hrdina. Přestože se bál se, ale svému strachu nepodlehl. To je to, co nás učí Kristus, abychom neodtročili strach. Strach je jakýsi cit, který v různé míře každý z nás zakoušíme. To není ostuda. Ano, každý jsme tak nějak uspůsobení. Ale důležité je neodtročit strach. Neodtročit, víte, ničemu jinému, ani v našem životě, našim pokušením, že to je to samo o sobě, jakékoliv pokušení, není hřích. Tehdy, když tomu začneme propadat, když tomu začneme otročit. Víte? Takže vidíme, že v morální rovině my jsme pány našeho života, my jsme svobodné bytosti. Jo? Záleží, jestli se podrobíme nebo ne. Víte o té smrti? Tady v evangeliu je krásné kantikum Simeonovo, že nyní můžeš, pane, propustit svého služebníka podle svého slova v pokoji. Protože moje oči uviděly tvou spásu, kterou si ty připravil pro všechny národy. Víte, to se jako kněží se to modlíme každý večer v kompletáři. Tuto modlitbu je to ospytování svědomí. Ten každý den je vlastně takovým obrazem toho celého našeho života.
ráno vstáváme, jako když se hodíme do života, večer uléváme, to je jako když zakončujeme ten svůj život. Že? Takže proto je důležité to zpytování svědomí nejprve a odevzdání svého života do rukou Boží, protože od Pána Boha jsme vyšli a k němu se vracíme. Jo, to není důvodem strachu. Dále, celý ten náš život, že také začínám jakýmsi narozením, zráním, že dospělostí, ale potom také tím podzimem, uvadáním a přípravou, bezprostřední přípravou na smrt. A je velmi důležité každý ten čas života velmi dobře užít, protože toho času není tak moc, ono se to nezdá, ale ono to velmi rychle utíká. A abychom to nepromarnili, víte, zvláště, když už jsme starší třeba a máme čas, věnujeme více času modlitbě, nepodceňujeme to, nepodceňujeme to. Můžeme, pojďme častěji nám ši svatou, pojďme ve všední dny, můžeme, není to ostuda, je to něco naprosto přirozeného, něco, co potřebujeme, protože z těch svátostí my z toho žijeme, aniž bychom si to uvědomili. My si to často uvědomíme v takových nějakých okamžicích velké krize životu, ale je to něco, v co věříme, je to něco, co opravdu bychom měli využívat. Aby ta naše víra nebyl formalismus, aby to nebyl duchovní konzumismus, jo? Že jednou za týden, no tak on ten váně neděle, že by s tím šesátý, tak prostě jednou za týden si to odtrpím, že jo, přijdu tam a tak dále, ale je to málo, jo? Protože duchovní život to má být živý vztah s Pánem Bohem, od kterého jsme vyšli a ke kterému se vracíme a jsme na cestě, jsme stále na cestě. Víte, tak nestratit ten náš život, nestratit žádný okamžik. Víte, modlit se za ty, kteří víru nemají, kteří Pána Boha ztratili, jo? I to jsou účastí na mši svaté, to jsou účastí na svátostech, obětovat to za ně, víte, žít opravdu tu svoji víru naplno. Tak prosím Pána o milost, abychom na přímu Panny Marie, abychom neotročili našemu strachu, abychom byli svobodnými bytostmi, protože skutečně svobodný člověk je ten, který se klaní a klečí před Pánem Bohem, ale ne před lidmi. Jo? Před Pánem Bohem, ale ne před lidmi. Jo? My jsme stvoření pro Boha, že celý svět je stvořen pro člověka, ale Bůh je stvořen pro Boha. Před Pánem Bohem každý z nás neseme velikou spokojenost. Tak prosím Pána, abychom jednou došli do toho cíle a spolu se tam všichni setkali. My všichni spolu s těmi našimi, kteří nás předešli, že? Které doprovázíme svojí modlitbou, kteří doprovází nás svojí modlitbou, kteří jsou zde přítomní s námi, protože na každé mši svaté, když je dobré slavíme, slavíme spolu s těmi, kteří nás předešli. Jo? Protože mši svatá je bohoslužba, je to služba Bohu, je to oslava Boha. Jo? Je to oslava, na které jsme přítomní všichni, i ti, kteří jsme ještě na zemi, i ti, kteří jsou už ve slávě. A víte, pro člověka, který tímto způsobem žije, ten přechod ze života do smrti úplně nenápadný. Úplně nenápadný. Několik lidí jsem takhle viděl umírat. To je krásný. Ten člověk odchází úplně přirozeně, jakoby přechází z toho jednoho stavu do toho druhého, plynule. Tak vytrvej náš do konce, tak my ztratíme, ať zbytečně nepromarníme náš život. Yeah.
chráníme. Prosme o sílu k tomu, abychom i my dokázali přinášet osobní oběti Ježíši právě obětovaný. Prosíme za biskupy a kněze, aby svou službu konali s nejvyšší obětavostí a zbožnou horlivostí. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za národy, které touží o záchraně, aby ji hledali u tebe. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za otce a matky, aby dokázali souhlasit s tvou vůlí, když voláš jejich děti k duchovnímu povolání. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za sebe, abychom čerpali sílu pro život pravidelnou a zbožnou účastí na největší oběti. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za Petra a Marii Daničkovi, rodiče Netíkovi a Daničkovi, Františka Habra, manželku a dvoje rodiče. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme také za mír na Ukrajině, jak nás k tomu vyzývají naši otcové biskupové, Pána, prosme. Prosíme tě, vyslyš nás. Ježíši Kriste, tvá matka Panna Maria, obětovala s tebou nebeskému Otci i sebe. Učiň, abychom při mši svaté i my se podávali v oběť, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Thank you.
ať ji přijme ke své slávě a spáse světa. Prosíme tě, Bože, přijmi oběť, kterou ti se rozdíl přináší tvá církev. Vždyť je to oběť tvého jednorozeného syna nebo skrněného beránka, obětovaného za spásu všech lidí, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Pán s vámi. S tebou. Z hůru srdce. Máme Pána. Stavíme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť Duch svatý vydal svědectví, že ten, který ti byl v krámě představen, je tvůj syn, tobě rovný ve věčné slávě, že je slávou Izraele a světlem nás všech. A proto jdeme svému spasiteli radostně stříc, s anděli a svatými tě chválíme a voláme.
svítí, kdykoliv jíme. Proto napomáhá požehnané smrti slavného vzkříšení a na nebe vstoupení tvého Syna našeho Pána Ježíše Krista. Umětujeme Bože k tvé slávě, my tvoji služebníci, kdy zlatili dar svých darů, opět čistou, opět svatou, opět neposkvrněnou, svatý chléb věčného života a kalich věčné spásy. Zalej na ně se chutnou a jasnou tváří, přijím je se zalíbením jako opět svého služebníka spravedlivého Pavela, jako opět našeho pravotce Abraháma, jako opět s rukou svého kněze Melchizedecha, jako opět svatou a neposkvrněnou. V pokoře tě prosíme všemohoucí Bože, přikaž svému svatému andělu a věčné se na svůj nebeský oltář se tvář tvé božské veleznosti a nás všechny voláme účast na tomto oltáři a přijmeme to svaté tělo a krev tvého Syna na tom veškerým nebeským požehnáním a milostí. Pamatuj také, Bože, na své služebníky a služebnice, kteří nás předešli se znamením víry a spí s Pánkem pokoje. Za Petra a Marii Daněčkovi, rodiče Nedvíkovi, Daněčkovi, Františka Havra Mačelku a dvoje rodiče. Do místa občerstvení, sila a míru uveď všechny odpočinuli v Kristu našem Pánu. I nám hříšníkům, kteří ti sloužíme s důvěrou ve tvé velké slitování, dej podíl a společenství se svými svatými apoštoly a mučeníky Janem Štěpánem, Matějem, Barnabášem, Ignácem, Alexandrem, Marcelínem, Petrem, Felicitou, Perpetuou, Agátou, Lucí, Aneškou, Cecílií, Anastázií a se všemi svými svatými. Neposuduj nás podle skutků, ale přijmi nás do jejich společnosti jako štědrý dárce milosti skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť skrze něho toto všechno stále tvoříš a je to dobré, všechno posvěcuješ životem, naplňuješ, žehnáš a nám rozděluješ. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Pán Ježíš řekl, proste, aby vám dám, vstupně do jeho slovo, se pomůleme k nebeskému potrazi.
pochování k večeři beránku. Pane,
jsi splnil očekávání Simeonovo, že nezemře, když se nesetká s Kristem. Dej mi nám, když jsme Krista ve svátosti, ať se s ním setkává v jeho slávě, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Takže se posadit, máme tady oznámení duchovní zprávy, takže nejprve. Takže, jak jste řekli, dnes slavíme svátek uvedení Páně do chrámu, nebo v Lomnice, což je současně světový den zasvěcených osob. Vše svatá bude ještě v 11.15 v Budkově a v 16.30 v Hancířově. Zítra bude pomátka svatého Jiří biskupa Mučedníka a svatého Ansgara. V 18 hodin bude mše svatá v Pálovici. Svatovlčejské požehnání já vám udělím potom po mši svaté. To budete chtít. Uděláme tak má nejdeficionál. Tak potom před závěrečným požehnáním vám dám prvodně svatovlčejské požehnání a to budete chtít ještě individuálně a tam dát mši svaté. No. Dnes je teda v úterý 4. ledna bude mši svatá 8 hodin 30 minut zde v Jemnicích. Ve středu bude mši svatá v 18 hodin v Budkově a bude to památka svaté Agáty Panny Mučednice. Ve čtvrtek 6. února bude mši svatá v 18 hodin v Jemnicích, ale v kostelíku svatého Víta. Bude se slavit památka svatého Pavla Mikyho a druhů učedníků. Mši svaté ve čtvrtek v 18 hodin budou střídavě buď v kostele svatého Jakuba, nebo v kostele svatého Víta. Tento čtvrtek to bude v kostele svatého Víta. No. V pátek 7. února bude první pátek v měsíci a mše svatá bude v 17 hodin v Budkově a v 18 hodin v Jemnici. 8. února v sobotu bude pomátka svatého Jeronýma Emiliányho a svaté Josefíny. Bude příležitost měsíční svaté zpovědi zde v Jemnici od 9 do 10 hodin. Mše svatá bude v 18 hodin v Jemnici za Irenu a Jana Kilonkovi a celou přízeň. Příští neděle 9. února bude 5. neděle mezidobí. Mše svatá v 8 hodin v Jemnici bude obětována za Marii, Josefa a Julii Vackovi. Syna Jana a celou rodinu, rodiče Péřovi a duše Očistci, rodiče Navrátilovi a Zkoumalovi, rodiče Navarovi a rodiče Nekulovi, Soufalovi a rodinu Koprovi. V 9 hodin 45 minut za týden budem česlatá za Karla a Věru Bastkovi a celou přízeň za Antonína Kupečka, bratra a rodiče a za rodiče Soufalovi. Dalším česlaté budou jako obvykle Budkovi a Vrancířovi. Každé poledne bychom se jsme vyzýváni, abychom se modlili zdravas Maria za Kristův pokoj v nás, mezi námi a ve světě. Otec biskup nás také prosí, abychom se připojili k iniciativě České biskupské konference vyhlašující modlitbu za Ukrajinu, a to jednak formou přímluvy při bohoslužbách a také výzvou k soukromé modlitbě 15 minut před Eucharistií nebo před křížem. Věřím, že se i naše modlitby, říká otec biskup, stanou účinnou podporou v těžkých chvílích, které prožívají naše sestry a bratři na Ukrajině. Jedna paní se mě ještě ptala, odkud jsem. Já jsem tady kdysi zastupoval mnohokrát, tak jmenuji se Cyril Jón a jsem z Tovaristva Ježíšova. Toho času působím v komunitě jezuitů v Praze na Karlově náměstí, ale byl jsem tu mnohokrát, tak mnozí. Věřím, že nechodíte kvůli knězí do kostra, kvůli nechodí pánu Bohu, že jo. Takže to není tak důležité. A ještě tak, že nejprve vám dám svatopažické požehnání a pak vám dám závěrečné požehnání. No. Budeme se všemoucí Bůh, ať vás chrání ve všeho zlého a na příhodu svatého Blaže, ať vás provází svým požehnáním a posiluje vás,
abyste mohli ve zdraví duše i těla naplnit své poslání a dosáhnout spásy ve společenství svatých. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Teď vám na závěrečný, ale ještě před závěrečným jsem chtěl říct jednu věc. Našli se klíče od auta na parkovišti, ano? Bylo to před tou mši svatou 8 hodin. Tak nevím, jestli někomu chybí ty klíče, ale kdybyste o někom věděli, tak asi je dáme na policii, že? Nebo to jsme věděli. Na policii, no, jo, tak potom, pokud se nenajde i hned, teď jsou závěrečný. Potom je odnesen na policii České republiky. Na policii České republiky. Pán s vámi. Užehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Takže mi se říká, že třeba stále máte něco, ale tak ono je pořád, že jo.